Ty, my máme trubky, jo, to je dobrý. Jo, jo. Co stavíš stán? Na co? Nebo co děláš? Tady víš nějakého Slováka. Limetka. Limetka je tady. Já se poseru. Je, vaka! Hle, tady je. Nechci. Jak to, že nechci, vole? Protože mám citron. Nechci se, to se bude nějakou blbě. Je tam dítě. Dospívá se. Dá. Pro ty, co nemají dítě, postačí se ová máčka. Děl to? To je teda takový ples, vole. Máš štěstí, že nejsi slová, vole. Pobrčil se? Jde. Hele.